teď. Tak čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, to je mapa, kterou jsme už docela před nedávno hráli, to je ta mapa, která se jmenuje Biome Box a Zekir se tam rozhodl, že bychom ji dneska mohli zkusit zahrát, ale mohli bychom zkusit s lepším časem. Já jsme se ještě teďka koukal na YouTube, to jsme hráli, teda bez toho koncového mlácení to video, by to mělo to video 59 minut, tak uvidíme, jak nám to půjde teďka. Co myslíš, za kolik to dáme dneska? Za kolik bys to chtěl dát? Mohl bych to dát tak za půl hoďky. Jak jsem si toto hrál raz, tak jsem to dal za asi 15 minut. To je asi dobrý. No tak, uvidíme. Tak jo. Čili, já si myslím, že tady tyto ruky už číst nemusím, to jsem je v minulém videu. Čili, za kdy tam zase něco ničí, co tam je v té druhé? To vadí mi. To máš. Jak jsi se nám dal ty? Ne? Tak jo, čili já si pouštím v pětku, pouštím stopky, jinak dneska máme 5. 13. února, 15:30 odpoledne a jak se těšíš na prázdniny teďka, na jarňáky? Ne, ty si mi to vůbec. Já spiju ty věci ze snědá. Aha, to musím sem. Já už jsem nahoře na stromě. Už si skáče tam. Ty jo, si to tady skoro vůbec nepamatuju. Ne, na žebří. Já jsem to přeskočil. Já jsem přeskočil ten poslední žebří, no to ne. No já můžu od začátku. Tak to nevím, jestli to dáme za půl hodiny. Já ano. No tak ty. Čekej. Jak čekej? Teď potom můžeme spektatovat. Nein. Ty vole. Fajne. Hej, ty to snad dneska ještě hůř než posledně. No to snad ne, já neskočím už ten začátek ani. No, jsem tady. Mě tady vždycky práskalo to listí. Hop, hop, jsem na stromě, tak teďka toho měl jsem nepustit. Tady. Kdo nás nemá spamovat? Ty. Proč? Já nespamuju. Počkej, jakže? Ne, pozřeš na ten chat. Home? Já to nemůžu, kdyby tam ten prešupejt nebyl. No znič. Pozdě, už jsem tady. Go up. Jo, to jsem tady. Hej, dám mi všechny ty věci, já je nechci. Já to upidím. Ty knížky a to všechno jsme dělali už minule. Takže lidi už ví, co tam je. Možná. Next level, mushroom. Hej, já už se to tady vůbec nepamatuju. A já tady to si pamatuju, že to mě šlo docela dobře. Jsi se tam bouchal asi pečkrát ten blok. No pečkrát. Hej, to je tam vždycky blokne. No tam je blok nahoře, jasný. Aha, sněhové gule. Hej, táhni s tím. Mhm. Ještě tak mám set home, takže už mě neublížíš. Já jdem dělej. Okej. Okay. Jinak Zekir chtěl taky natáčet, ale nenatáčí. A proč nenatáčíš? Jen se pochlup, co se ti povedlo. No pochlup se, nebo to řeknu já. To povedz. Co? To povedz. Tak Zekir tady spálil procesor, že on to hořel i plamenem prej. Ale aspoň nemám teda. To počítat, já to mám malo města. Iba. No to taky, ale hlavně, že mu hořel počítač. Tam měl puštěných několik her, tak mu tam prostě normálně blaflo. No, jsem zkoušel. No, jsi zkoušel, ale... Tak už aspoň víš, že už zkoušet nemáš. Tyho, tady ten žebřík, ten si jako má jeden z mála pamatů, že tady ten mě nešel. Ne. Co jsi mohla zapnout stopky? Aby jsem věděl. Teďka to je, teďka to jsou 3 minuty, co jsem já tady mám stopky. Začali jsme ve 28, teďka je 32, ale tak. Jak dvě minuty jsme tam kecali. No. No. Já vím, že teď tam neskočím. Hej, on už to odbude mít, to je... cheater. Já ten žebřík neskočím. Au. No. To je oblíbené potíky, to jsou. Jo. Tak potom mě zase docela poslední dobou jdou, takže těch se zase tolik nebojím.
Teraz si to pojede do očí, to vůbec nepojde. Au. Au. Hej, ale občas jsou lagy, občas to trvá, než tady to spíchne. No, teď je to píchnu hodně šikovně. Co tady jsem byl ve vzduchu, jak mě to píchlo. Hej, ale docela pak jsou lagy. A to máme oba dva plný, tady vidím, takže já nevím, co se děje. Já tě vidím, že máš jedno. Já vidím u nás obou, že máme plný, takže nevím. Já tady Takže já jsem něco. za džunglou. Tak, pojď, set home. Tu si vypustíme raketku. Hej, tu už tam máš zase ty rakety. Tak, jo, já jdu dál. Pyrotechnik. O, to si pamatuju, posledně. Sort of like treehouse, okay. Jungle, tak pojď. Počkej, jestli skáče jak. Hej, kam co lagy, 13 FPS, to bude. Už se zase srovnal. Jak jsem tady už skočil ještě jeden bok, tyjo. Napadala. Co tady není možný, že neskočím jeden bok? To fakou. Hej, to je občas docela štou, protože já jsem prostě někde. Jdu, protože tam ještě nejsem a přitom už jsem dávno spadl. Set home, jak se skáče tady? Hej, taky kde seš? Já? No. Jo. Jo, tady teďka Prdele, musím to tady někde sem. skočit. Yes. Tak jo, a za chvilku budu mít jungly za sebou zase. Nein, ich bin nowhere. Počkej, jo, tady jsou si takhle. Nechal. Ty vole, věc jsem byl hore. What the fuck? A říkám, že Tam? jsou lagy. Počkej, jako jak tady musím teďka. Počkej, to Jo, to vzniknu. musím tady, já jsem si říkal, že tam asi někde skočí, hej. Lagy, ty lidi mi to seklo ve vzduchu. Ty se nesměj. Jaká pohoda má 60 FPS? Dobrý. Dřevo. Aha, to jsem asi neměl skákat na to dřevo, co? Já jsem zase spadnul. Hej, ale teď jsem měl ta seriózní lagy. Ti to úplně se houpalo, ta ruka. A on zase od někoho střílí. Hej, nestřílej. Já tě vidím. No a že ma vidíš. Ach jo, nemůžu zase ty svoje nechy, to. Skočím to tamhle? Teoreticky si tam mohl dát skočit. A nebudu nic riskovat, že radši hop. Jo, jsem tam. Hezky jsem to skočil. Myslím, že jsem se tady malinko ošulil. A dobrý. Tak jsem na sloupu, tak teď se jenom trefit. Jsem tam. Nein. Tak, kde to skákalo? Jo, to musím přesvodit. To vůbec fakt nepamatuju. Nein, nein. Paráda. Schweine. Klid. Nie, ja som tam nepovedal ten bok. Nie, teraz už oni. Teraz bylo nohou. Tak to vlastně přeskočím. Cože? Ahoj. Ty vole, Co hodně pak? mě. Co tam děje? Nic. To jde snad ani. Nie, to bude Gorišová otáčka. Jibin. Ale to je si. Ještě tam doskočiť. Dobré. Hádal jsem ju na prvýkrát. Tak, ďalší level. Cake. Som na cake. Okay. Hej. ZQ experimentoval s procesorom a mu začal pohapovať. Trošku, trošku co? Trošku. Viac. Ty vole, tam nejde skočiť. Hej, poradně, jak se skáče z té vody, když je na tom bloku. Ty si ještě iba tam? Jo, som o level. Ja, ty vole. Tak je možná, ale... Jak se skáče z té vody? To je tady už docela dlouho. Neviem.
Aha, takže tu je toto tu, čo sa nedá skočiť. A Takže určitě se tam jasné. dá skočit. Jo, tady dva bloky. Jenže já se si hodně nemůžu rozběhnout. No takže tu musím použiť krátu, lebo toto tu sa nedá skočiť. Lebo to je ďaleko. Toto tu je nedomyslené. To je Megami. šipřík. No konečně, on tam byl žebřík, proto to tak nešlo. Tak. Já si ještě, sorry, začítujem, ale toto skočí někde do prdele. Co jsem si... Ne! Home. Ne, kde teďka budu? Jo, jasně, dobrý, co tady. Já Ne, občas se to tak trošku sekne, ta hra. Je mě. Třeba teďka. A dobrý, skočil jsem to. Tak. Jasně, tady musím takto. Otočka, dobrý. To a chvilku budu mít, už jsem přišel na tu vodu. On tam byl větší žebřík. No, já už jsem od Vila Vili na tebou. Aha, to jsem měla skočit. Aha, tady se to vlastně měl takto obejít, znamená, já jsem tady. Nether. Teďka přijde na zařadu Nether. To už je v jaký úrovni? Já už dokončujem tu před no za nedrom. Cake. Ty budete někdy skočit? Nepovídej. Tak to je asi 5 blokov. Já to vyskúšam na druhou stranu, to jde. Ne, teď jsem mohl. Pojď. Pojď to dáš, dáš to. Jo, paráda, jsem tady. Tak, dobré, konečně. Tak. Tak na konci potom dostane na prdel. Dá, ti no, dám. Tak knižka. Počkej. Počkej, já se zůstanu. Teda zmutním, bo mi třeba... Au, já hořím, já hořím. Dobré. Já jsem teda trošku choj. Trošku věc kašlím. Mně to velmi do boje. Oh, jaký Matrix. Já dělám Matrix, prosím tě. Time shed 0. Co tam zase udělal? Shed 0. Je, či jeden. Jen jsem dal, se ty neboj. Ne, ne, já jsem si... A, nejde pak o to, nejde skakaj, že hořím. Nahoř. Já mám samou fire resistance. Ej, když jsi to bez tak všechno zase tady vyčvoroval. No však. Jsi taký cheater. Kto neskoro chodí, sám sebe škodí. Já ti já. Ty vole, to nejde skočit. Nejde skočit. No já tam nejsem, tak já někde seš od té dva. Já si dělám najdu. Jel už mara. Home. Jo, jsem na žebříku. Teďka otočka. Ne. Ty už si tam nein, ich bin. Jo, tam jsem. A nejde mi to tady skočit. Ty vole, to je daleko, ale... A dobré. Jsem King of Pop. Hej, tak teď jsem měl lak, to fuck off. U, jak jsem to dal, come on. To jsem už nedal. Jak jsem to skočil, jak... Jsem nevím, jednoký jak jsem skočil. Jsem jednoký král zo všetkých, jako kiklop. To můj kamoš vždy zpěvá. Cigán je to. Jasně. Prdele. Tak. Hej, tu to fakt má. Jo, tak to je těžké, kovadlo. Oh, jak jsem to dal. Tak. Druhá. No, skvělá mi gule. Děgoro. Páde. Dvě levely za mnou. Vyzkoušám. Jeden. A. Hej. Už to se ani nedá. Ty vole, to jsem jak nedal, jsem se trafil.
tak. Pokud by někoho zaujímalo, čeho všetko za hry jsem mohl spustit nevtedy, no tak to bylo Battlefield 3, Battlefield 4, potom Crysis 1, 2, 3, potom ještě Watch Dogs, ještě čo tam bylo, GTA 4. Ještě za čo? Je to podpůl blbě teďka, tak jsem si musel dát. Ještě za čo tam bylo, se mi zdá, že Minecraft. No, nic do prdele, já jsem nebyl. Nic to tam spíště, to málo. Mně to písalo využití procesora 30% a potom to skočilo na 100 a potom to začalo tam... Bafat. Ty jsi blázen, tak jsi blázen, no. No to co mě to nevadí, já jsem si tak chcel škupat procesor. No. Tak jo, to musí být. Když chceš škupovat novej, tak musíš přece zapálit ten starý. Já bych ho mohl vyměnit a připlatil bych několiko, ale tak nevydal. Ale jako ne, že by mi tam... Vád mě to jak bubo portlo. Na. Takže... Tak... Víte, tam je zase... Tak, dobré. Mohl jsem se vykašlil zase. OK. Až to celá trieda chore, no tak... Nie, čo robím. Tak a ja prečo by som nemal byť? Tak bacha. Tak bacha na nej, jo. Hej, tu nejde skočiť. To je tu, čo som bol... Aha, to si pamätám, to som po tebe házal tie guľe, aby som ťa boostol. Jo, ty ja už u nás, kde seš? No tam, počkaj, aha, tam mám ísť. Tak. Jo, som na poslednom leveli za chvíľu. Ale to potom nefunguje tak. Ho, diamantové bodky, bitch. Mám 3. Tebe nedám. Čekaj. Hej, tu je ta láva. Do ktorej stačí skočiť. A tu je čestka. Rozdáme home. Máme železnú čestu. Na seba. Dáme si nočné videnie. Healing, pretože horíme. Knižku nepotrebujeme, pojavku nepotrebujeme. Tak, ideme. Ja? No to mi tak. Takže posledný level. Do prdele. Gora. Si zabil. Teraz idem skočiť a si... Skúšime, jestli to funguje. Dobrý. Tak to asi nefunguje. Nie! Je tam vždy sama, má to shodí z toho rebríku. Skús napsat tady to, počkej. Skús napsat potom tohleto. Ale já na... Nie. Nezapíšem žiadny spawn, má to port niekam do prdele. Máš nastavený ty spawn pointy, tak neportaj, věř mi. Set home lomeno spawn. Nie, som to spawn. No tak má to porti na začiatok. Já jen taky si to skoučím. No snuž to. Tak. Aha, tu je... Nie. Co pak? Jo, na první raz, bič. A já ten rebrík tako já mám. Do prdele mě, že zase zlé portal, gamy. Mod 1. No, a už kľud. Nejde na ten pot nejde skočit. Ještě se tom. Tak. No, vyskúšame to. Zase blbo. O. Nie. Ty vole. Tady neskočit prostě. Ty vole. Si robíš prdel, dobré. Konečně, set home. Home.
Tu si dám shit home. Ser home. Jako minule. Ne, to bylo těsné. Ze zadu. Ze zadu. Ale to bylo v minulý videu, jo? Aha. Vlastně před minulým. Minulý byl survival. Posled. To bíč. Kvít. Ne, to jde skočit. Ne, to prosím, ne. Musíš to brát s klidem. Oh, yes. Teraz tam. Uji. Ne. Já už jsem před koncem. Ne. My jsme to myslím, že potom ani nedoskákali tu poslední část. Ten end. Yes, konečně. A teraz plotík. Ha, yes, na jeden záťah. Oh yeah, man, jsem na konci. Kto vyhrál? No kto, lidi? No kto? No. Yes. Až tak si to trénoval za kameru. Možná, no, možná ne. Že ne. Ano. Nevážně, netrénoval jsem si to, pečo by som si to mal akože trénovat, mi povedz. Já nevím. Pustíme si. Hej. Jsem tak sexy v tom brnění. Tak. To všetko z té plošny si nahádžem na sebe. No já okryt. Hej, nějak to mapu ani nestáhneš, prosím tě. A já mám invisibility. A to jsem vůbec nechcel. Tak, teraz si dáme... Za koľko jsem to stihol ještě? 21 máme teďka na stopkách. No, takže nějakých 19 minut. Vždy na začátku jsme asi 2 minutky možno rozprávali. Se pozrieme, kde je Goriš. Nádej. Kde je? Ještě iba tu. Ještě ťa čaká. Jeden, dva, tri levely. Prejno, teď už to dám. To čo mi chcávali? Máš set home? Vypadá, či ne? Ej! Hej, ty jsi mate. Ach jo. Au. Dobře, že to chce. Jo, on to. Vosavnig. Mám kreativ. No, je to už nejde. Já budeme spektatovat. Sedeme v jedna a... Oh. Jasný. Ne. A to jsem dal těž za šťastím. No právě. Vždycky jaký štěstí. Počkej, já tě boostním. OK, tak 3, 2, 1, teď. Díky. Z jaký je dobrosrdečný. Výjimečně. Vrohu. Tak se ukáž, vole. Pizdo. Má to oči, ne? Vajca letí, sněhové gule. Aha, sněží. Bič. Tak. Ne. Ne, home 3, to nechci. Tam musíš, tam skoč. Já vím. Potom tam, potom tam, potom tam, potom... Zas tam, potom tam, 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 tu, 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 tu.
Tu. Tu. Já vím. Víš, tu. pane, neházej tam ty koule. Já hádžu koule. Na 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 na. Já hádžu koule. Odřez bohák. Já ti ukážem, jak se to má skočit. Pozeraj, vidíš? No, pozau. No, tak chakej. Dole choď. Čau. Pozeraj. Vidíš? Musíš se jako kdyby popri stěně pozerať a rozběhnout se. Tak nefeš. Ježíš, on to nefeš. On se to seká. No, ale teď třeba. Vyhovorky. No, tak on ti navěděl, jaký to je, jo? Já to podě penězám. Aha. Hej, Chris. Jau, ty už nejde. Já nechtěl. Prša vajca. Ne, počkej, bo to budou svoje pky. O. Svině. Čekat. Tak, jedno dole. Još. Ne. Hej, z druhého. Cikáni? Vosabnýka. A ty to nevíš, prosím tě. Ne, já tě nemůžu trafit. To sekne. Tam a bucháš mori. Vlak. Jau, jau. Do prdele. Nevíš to, nevíš to. Nevíš to. Jo, to vždycky sekne. Sněží. No tam sněží. Bacha, to za chvíli nám tam spadne asi. Nejde. Čo si myslíš, že keď sa já ti môžem hitnúť? Nebudeš, no? Jau. Aha. Hej. No dobré, už ti nechám, nech to zaskáčeš. Jo. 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 Teraz tu. Vidím. Mamo. A no, teď to už neskočím. A předtím jsem Matě sekl, jak jsem skákal z toho žebříku na bok. No, a tady si set home. Set home. Čekal, mám. Tu. To seká. A s takovou mám hrať. Ale furt na tom líp než minula. Ta cedulka tě zachránila. Mohl bys mi někdy vyzkoušet War Thunder. Kupujeme nový procesor. Můžem, no. Těšíš se? Počkej, kam teďka? Jo, naše... Jdeme, já to odskočí až tam. Sorry. Dej si tam set home. Tam to jde. Už mám. Ježiši. Tak se to seklo, ale. No. Také vyhovorky, bože. Ale nějak jsem mrkně na video. O tom, až bude na YouTube. Pozri, tak nevíš čo. Koukaj. Vidíš? Vidíš? Armagedon. Ej, mě ten žebřík vždycky sekne.
Jestli budem skákat z výšky. Hej, počkej, ďatkého, máš tu volnu. Nie. Ne, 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 tu mi pekne vrátíš, ja ťa môžem hitnúť. Čikan. Vráť mi ju. Jau. Tu mi ju, hoď. Hoď mi ju. Prečo ťa nemôžem hitnúť? Ja ťa boostnem. No tak som ťa chcel boostnúť. Já se nemůžu, že prostě na tom žebříku, já jsem na žebříku a vždycky z něho stejně spadnu. Tak pojď, já tě bosním, 3. Tak počkej, jak 3, 2, 1, teď. Mě tě nešlo, no. Tam. Nikdo se neskočí, zase musím se rozběhnout po prístěně. Jak to je to za rozběh? Musíš prístě. Už jak jsem. Vidíš? Ľahké. No. Jsem na stěně, pane Bože. Já se jdem postavit a vyfotit k mojemu masterpiece. Uje. Kdože takový. Tak. Hej, vždycky ten šeptík pomalý. Tak, mám fotku s mojím masterpiece. Dělom. Jau. Jak se tomu táče? Já můžu skákat, já mám 15 FPS. Já ti pomůžem. Pomohlo. Hej, to bylo na tom, co robí. Ona tam je sedm. Žádné také. Prestaň. Jsem zničil. Jsi zmyslel, co? To se pak nedá tady to. Dá. Teda. Věnoval jsem tomu už. Au. Ne, ty šmejde. Je nešmejd. Jau. Já tě hitujem, já tě nevidím. Vá, ty tě nevidím, a to si. Víš čo? A věnoval jsem tomu už hodně. What? Ty si... What? Já jsem tě viděl v tých bloků, jsem to odfotil. No. Cheater. Máš ho cheater. Počkej, kujdečka. Kujdečka. Tu. A jako tam skočit jak? Slovenský. Já chtěl slovenský. Tak já jsem to dal rychlejší. Já jsem vždycky sekne. Nový hovorky. No, čo ale teďka. Povedz, keď to skočí, že si jdem na čo postavit. Jo, jsem tam. Čas. O, tak to už... Už letím hore. Už tam za chvíli budem. Bitch. Neházej to. Doprdele. Já si jdem po rakety. By to mohlo být na konci. Hej, co to je? Máš nějaký zasekaný všechno. Nemám. Ne, vůbec, já jsem vždycky na plotku a pak se pak se objevím na zemi. Nemám, hovorím.
Si dám XP. A jo, celý ta sekaň tady to. Ty se mi zazdáváš. XP. Jo. On to skočil. Skočil, no. Neverím. Cheater. Hello, man. Jestli ho pamatuju. Bylo to ještě, jak splně házal ty koule, vždycky jsi nepřehodil přes okraj. Tak se vyhopním tu hore. Tak tu si to jdem házat, jak spí moje. Ať já mám tvoje. Chvíli 30 levelu. Tak 30 level. Taky mě jich pár přistál. Tak ani hovno. To si jich jdem házat. Já jsem si jich poházal tam dole. To je jedno, si tam po nich skočím. Už mám jedničku. Protože jsem jednička. Já mám 35. Ha, XP. What the fucking. Klid, prosím tě. Já se tím tady budu. 40 levelo. Ha. Vyhotíme si hore. Kdyby pozeral i na Goríša. Laguje se ti ten server. Nelaguje, nemám lagy. Tak to znamená já. No právě. Ty máš lagy? Mám no. Hop, na to podívej prostě. Jsem tě skoro trafil. Nevím, že byl jenom skoro pro tebe. Já jsem nechcel. O, slepky. Já se skoču v obě. No, když to je to skáka. Když si to lidem enchantit něco? Čekej. Já musím se pomáčku vyšší nahoru. Tak. Geomega Zekir. Pokusuj. Co jsem budeš pivovat? 15, tak. Tak. 30, sharp na 4, knockback 2, hook. Power 2, sharp na 4, knockback 2. Hm? Jsem tu. On to stál. Neverím. Dá jsem to tak. Tak, to zničím. Jo, tady je tajc z toho, ten skok dolů. Jsem za tebou. Co? No, sharp na 4 meč. Jau. Kolko ti to ubralo? Nevím, ale zůstane 3. Takže je to Stevena. 7. Počkej. Já se jde pryč. Díky.
Já jsem byl někde pryč úplně zase. Tě budem trestať. Jo. Já se prostě jde. Vát. Já budem řešit. Ne, to... Strestáme. Ne, to strestáme. Strestáme. Nejde strestať. Nejde strestať. Jak to, že nejde? Dobrá. Ne, co říkej, prostě. Ne, to prostě. Jak se na ten bok dá skákat? Nevím. Kejte, můžeš počít, kolik to je jedna, dvě, dva, tři, to je čtvrtý bok a ještě jeden nahoru. Já jsem to skočil. O, já jsem taky. Pozri, what? Jsem spadl z tadiho, tu jsem byl, tu jsem byl. Na prdele. Sorry. Máš tam zatím číslem ičko, že to ani neumíš napsat dobře. Já vím. Proč to vůbec píšeš? Ne, na poty. Jsem se přikvíkový. Lak. Teď já. No. No, konečně. Počkej. Tak. Ještě tohleto? Ne. No ani jeden mi trafil. Máš to prostě nahodu, ani ti to říká furt. Prostě nejde. Jde. Potrestáme. Jo. Mně to také nudné. Jako se máte? Napište do komentáru. You bitch. Dáte debil, debil. Jo. Fát. Teď běh, jak kde budu. Jau. Proč je vrti pleš, nepotuji někoho, já už jsem tady. Tak. Tak si pamatuju, že jsme nějak skončili posledně. My jsme to dohráli. My jsme to dohráli, ty cigán. No a tady tu poslední část jsme potom převíkli. Potom přeletě, že už to mě nahráno docela dlouho. Ojej, bože můj, to není možné, není možné. Já ti dám, to není možné. S kým tě bylo mrať, jo můj nic to. Jo. Dobře jsi mě odhodil. Tak chceš nějaká spíš odhodit tam? A. Nenič to. Nenič to. Ne. Som ti načo povedal, že to nemáš ničiť. Nebudeš dávať kreatív.
Já nechci kreativ, jau, čekej. Já tě to, já si potřebuji dát sebou. A nemáš si dát set home? Co? Nemáš si dát set home? Ne, nejde to. Akorát home jde použít. Ne. No. Vyzkoušej si to tam zničit. Počkej, set home. Já jsem váhal, jestli mám dal teď ten příkaz, ale nakonec jsem ho nedal. Mám štěstí. Já, to by jsem tě pivo drnul do večera. Počkej. Je nic, to ti no, hovorí. Začo pořádně zlé jedno děcko. Zlé. Kvít, uklidni se, hej, prosím tě. Ti dám. Zuj, zuj, Goro. Jo. Tyš. Co budem trestat, ti hovorím, čituješ. Já tě mám čitu. Ano, čituješ. Počkať. Tak, a je to. Už se tady toho nejde. Jesse. Hádej. Uhadl jsem. Ty číkám. Srobíš debility? Srobíš debility? Jej. Ty jsi taky šimný. Tu máš. Nevím, co mi dáváš do skoho. Nevím. A ještě na cík jsem dělal. Tu máš... Já tohle tolik nechci. No. Aha, dia. Nemoj. Chmeste kudel. Cigánská firouka. Tady, to máš věci. Počkej, dobrý jako, já už nechci. To ukončíme? Za kolik jsme to dali? 46 mám teďka na stopkách, 47 teďka přecvaklo. Jak se píše Strange? To řeknu. Hovec! Budeš robiť hladiny. Hej. Dej mi to. Jo. Hladí. Uiii. Taky. Čekej, je to jde zase použít. Tak. Zbudíš pekně. Cigánská ferouka bude. Tak to ukončíme. Počkej. Ne. No, tak si řekni. Jednu ránu. Dej klid. Klid. No, já to ukončím bez tebe. Tomáš, daj si něco na sebe. Nechci. Daj si. Říkám, že nechci. Nevadíme. Do výšky. Nikto má ten správný efekt. Yeah. Rád bych, ale mám permission. Nemůžu používat, nemůžu pokládat bloky. Díky. Nebo jsem si dá pomoct. Ne, skvělo. Skvělo.
Co to pokládáš? Nic, to by se měl navíc, tak jsem tam položil, aby jsem to neměl. Je. To ukončíme? Je. Kde jsi to sakra? Tak to ukončíš? Nein, ich bin. Tak šup. Tak tady jdou ukončit ty. Já jsem uváděl, tak to jdou ukončit. Je zle. Co? Je zle. Jo. To by bylo celkem zajímavě. Bych pošlu něco. Tak to ukončíš teda? Ukonči. Počkej, třeba tak. No nic tak já tak ukončím, se ti nechce. Kodi, jak mi to tábor dnešek ukončí, děkujeme, já vám, že se vám, doufám, že se vám video líbilo, děkujeme vám za sklídnutí a zase někdy, ahoj. Čus.